dáme si rozcvičku s balonem, pak si dáme sprintíky, pak si dáme Barcelonu, tady hru, jednu přebíhačku, na závěr si dáme, dáme střelku, jo? OK, tak pojďme. Teďka bez balonu. Tak, odvází, 2, 4, 13. Takže, 2 půjdou sem, pojďte, hej. 2 sem. A zbyli 3 půjdou, 3 tam. Poznáte ho, šitej cvičení. Každej si vezme balon, šup. Tam máš, Mari, tam, pojďte. Tak. Taky tam, až tam to si rozhodneme. Hej, tohle to cvičení vzdáme, jenom se zopakujeme. Čili vezneš, koli vezne balón, navedeš ho tady, otočíš to doleva, doběhneš sem. Zašlapneš, zařadíš se, jo? Vždycky je 4, znáte to, otočujeme doleva. Čili jdeš doleva, zašlapneš, jasný? Máte balón, kluci? Tam chopíš tam balón. Tak, všichni víme, co máme dělat? Tak, jdeme zároveň, to dneš tím, hop, jdeme. Volně, doleva, vyměte se, tak, stůj, další, tři počkáte na boty, hop, tři počkáte na boty. Hop. Doleva. Hop. Srobej, balón, dělej, spoli dělej. Další, hop, pojď! Hop! Hop! Víno, proto to děláme. Hop. Super, čekáme, že? Až tam popijem. Vrátíš mi balón, zpátky k červenému, tak přebíráš, dobíháš, jo? Čili dáte doskočit doprava, tady sem, zpátky červené, ty dobíháš. Rozumíme, spáči? Tak, jedem, hop! Tak, neradička, odskoč si, šup, tak, další. Tak, hop, počkáte na ten pokyn, když si kusí. Zasadnete potom. Stop, znova, Vojto. Když to máš dělat, tak proč to neděláš? Když ti jde balón, odskočíš si doprava, to nerazí, vrátíš si zpátky, vrátíš si balón, stojíš, zase, OK, tak jde, hop!